Tak jo, jako první věc bych se chtěl omluvit, že už měsíc nevyšlo video. Jednoduchý, můžu to vysvětlit. V minulém videu jsem říkal ve skuterčeku, jak je teďko zima, tak není co točit a jakoby asi by se dalo něco točit, ale není to tak záživ. Chtěl bych naplánovat nějaký trip někam do Prahy nebo někam třeba do Gizmánie, aby jsme mohli zase natočit něco s koloběžkama, že jo, ještě teďko v zimě, abyste měli aspoň něco z koloběžek a prostě tak, no, takže určitě mám vědět. Tak jako druhou věc se hrozně moc omlouvám za audio, protože ty ta ozvěna prostě to bude trapný. Taky další věc, pište mi, jestli mám jakože natáčet takyhle věci, třeba kdybych natáčel tady, takže bych mohl natočit nějaký, nevím, Q&A a takyhle si prostě, že bych mohl taky něco takového natočit, i když nevím, jestli by z vás to bavilo, ale mohl bych to zkusit. Když je teďko teda jako venku zima a nedá se nic točit venku. Na jaře se můžete těšit, vyjde edit Kristiana Albrechta, ten jakože edit už vyšel jeden, to byl takový shit edit, prostě jakože byly tam bangry, ale ty vole, plajte se. Tak zhruba uprostřed, mezi jar, prostě jakmile bude venku teplo, tak jedem do Prahy a bum, natočíme nejlepší edit, co kdy vyšel, to je banger. Taky mi napište do komentářů, jestli byste chtěli skuterček od Nikolase a od Vaška, že by se mohl to nějak domluvit a natočili jsme to. Musím říct, že ten minulej jste docela zabili. A nevím, něco přes 1k views za jen za pár dní, prostě to se úplně nejvíc pohrotili, takže díky moc za to. Tak bych chtěl hrozně moc poděkovat, hrozně moc jste zabili odběry, jo. Taky to mě přivádí k tomu, kdo ještě nemá odběr, tak teď hned jděte pod video a zmáčkněte tlačítko odebírat, abyste nepropásli další skvělý video, co vyjde v budoucnu. Přes 80% lidí, co se na mě dívá, ještě nemá odběr, takže fakt bych prosil, jděte dolů a začněte mě odebírat, protože nebudete toho litovat. 2019 bude rok, který bude nejvíc zabitej, myslím si to. S Nikolasem chceme začít hrotit na koloběžce, nebo Nikolas chce, já se budu snažit. A Vašek, nevím, jestli bude ještě jezdit, asi jo, jakoby doufám, že bude. Ale jeho spíš baví spíš natáčet a takovýhle věci, takže nevím, jestli bude ještě jezdit. A doufám, že jo. Taky bychom chtěli začít víc jakože jezdit závody a víc takovýhle ty věci, takže musíme hrotit v létě, jako hovare. Jo, taky nechci povídat blbosti, takže tohle bude jenom takový krátký video, abyste věděli, co se tak nějak děje, abych vás uvedl do reality. A takže jsi to dokoukal až sem, tak díky moc a asi čau.